Ahoj, já jsem Adam. Já mám takový jako clickbait název té prezentace o tom, že je konec těch kryptopeněženek a tak. Ono to samozřejmě tak není, ale bylo to asi dobrý tímhletím uvíst, protože tam je spousta problémů, o kterých chci dneska mluvit. Začnu tím, co je vlastně jako peněženka, což je taková věc, která pro spoustu lidí, kteří jako v té komunitě jsou, tak je velký překvapení. Ta peněženka, to je taková jako apka a vlastně kdo z vás má nějaký základy toho, jak funguje SSL při toto prostě komunikaci, tak je to vlastně jako hrozně podobná věc. Tam jsou prostě dva klíče, jeden je privátní a jeden je veřejný. A vlastně jako ta peněženka je jenom taková apka, která k tomu přistupuje a vlastně pomocí té privátní části vytváří signature. Takový jako podpis, že to jste opravdu vy. To je samozřejmě jako hrubý zjednodušení, ono spousta věcí, které tady teď budu říkat, bude vypadat jako, že jsem úplný idiot a nevím o tom vůbec nic. Tak já možná řeknu, kdo jsem. Já jsem v kryptu asi tak od roku 2018, v roce 2019 jsem byl na nějakém prvním hackathonu, protože mě to začalo zajímat i technicky, jak to vlastně funguje. Vyhráli jsme nějakou druhou cenu, tenkrát tam byl nějaký Ocean Network, který nám to sponzoroval, bylo to docela pěkný. A od té doby vlastně nějakým způsobem v tom kryptu aktivní jsem, nicméně nejsem úplně známý v české komunitě, což asi spousta z vás mě vidí poprvé, protože jsem dlouho nevěděl, že tady nějaká komunita je. Takže to je takový intro ke mně. A teď vlastně jako ten důvod, proč o tom chci mluvit, o tom problému, který tady máme. Jo, ještě jsem neřekl tohle. Tohle je takový jako další super zjednodušení toho, jak to vlastně funguje v té peněžence. Vy vlastně pomocí seedu vytvoříte nějak privátní a veřejný klíče, který potom, k tomu je vázaná ta adresa, která je vidět někde na tom Etheru. A vlastně ve chvíli, kdy otevřete nějakou svoji oblíbenou Web3 aplikaci, tak ona nějakým způsobem ověřuje, že jste to vy. Tohle to je takový jako brutální zjednodušení, pokud tomu rozumíte, tak po mně nic neházejte. Já vím, že to je jako brutálně zjednodušená záležitost, ale takhle nějak jakoby v principu to funguje. To znamená, že ta peněženka vlastně jako nedělá nic extra složitýho, což je celá pointa toho, proč to říkám. Jakoby, že to, ono to má takový jako okolo auru toho, že kryptopeněženka je strašně složitý software, který se stará o vaše bezpečí a teď tam jako dělá spoustu věcí a to tak vůbec není, ta kryptopeněženka je víceméně jako jednoduchý tool nad vlastně privátním a veřejným klíčem. Teďko ten problém, o kterém chci mluvit a já o tom mluvím z toho důvodu, že já jsem teďko měl asi půl roku sabbatical a z té komunity DAOs a tak, ve který jsem se teď jako namočil víc, tak jsem přešel zpátky do Web2 světa a já se teď bavím s těma lidma, který jako někdy slyšeli o kryptu, někdy slyšeli o Web3 a tak nějak jako obecně mají nějaký povědomí, že něco takového existuje a mám v týmu nějaký vývojáře a tak a teď oni jako mě reagují na takové ty nápady, které já mám okolo těch projektů tímhletím způsobem, které je tady napsané. Jo. Je to typicky jako to, že neví, jak se to jako, jak si nainstalovat nějakou Web3 peněženku a tak. Jo. Že, já říkám, hele, tady je nějaká apka, na kterou se můžeš dostat, když budeš mít, já nevím, MetaMask a tak, tak oni jako řeknu, jo, a kde to dostanu a ten MetaMask, co to je, já řeknu, jo, to je plugin do Chromu. A teď oni jako řeknou, jo, já ten plugin to já nechci, tam, nebo se ho nemůžu nainstalovat, jo, protože mají nějaký firemní počítač. A tohle je takový jako náraz do reality, který jsem udělal já a chci ho vlastně na vás přenést, protože mně přijde, že se o tom v té komunitě strašně málo mluví. A že to je jakoby velký problém, ten onboarding uživatelů a UX toho Web3 prostředí je prostě obrovský problém, o kterém málo kdo mluví. Navíc jakoby už jsem párkrát slyšel i tu poslední větu, to už znám, přesto mě okradli, protože to je taky jako relativně jednoduchý. Pak je další věc, jakože spousta těch lidí už má docela jako dost účtů všude možně a
vlastně jako nerozumějí tomu, jaký je rozdíl mezi peněženkou a účtem, protože to berou jako prostě login. A teď jako ty lidi, kteří vyrábějí ty Web3 apky, tak vlastně jim říkají, že potřebují další login a oni jako by nevidějí ten rozdíl, jo? Že tam je prostě nějaká jako fundamentální rovina, kterou oni jako nechápou a je hrozně těžký jim vysvětlit, proč by vlastně si měli instalovat aplikaci, která jim udělá další login do nějakého systému, který je prostě složitý a teď to probíhá tak, že vy si nainstalujete tu voletku, že, tu peněženku a ta první věc, kterou to po vás chce, abyste si pamatovali nějakých 24 slov, anebo je vyrejvali do nějakých odslovek, destiček a tak. Takže ty lidi jsou z toho úplně jako ztracený a říkají si, jako já mám nějaký svůj e-mail seznam a to mě stačí, já jako vlastně nechci, že jo, nic jiného. Jo. Tak vlastně jako ten gap, ta propast, která je mezi náma, jako Web3 komunitou a normálníma lidma, je taková, že vlastně si to asi jako málo kdo tady umí představit. A teď si představte, že jste fakt jako vytrvalí a teď vlastně jako se vám podaří to nainstalovat, přejít si tam nějaký jako drobáky a tak. A teď vlastně jako bojujete s tou funkcí samotnou, jo? Že prostě teď já mám nějaký MetaMask a poslal jsem si tam $5 a teď chci ty NFTčka, které mě všichni slibujou, že dostanu zadarmo a tak vlastně jako si říkám, jo, vyzkouším to Web3, jak na tom všichni ty lidi zbohatli, tak já zbohatnu taky a budu mít aspoň prostě nějaký no foto a tak. A teď vlastně jako každá ta apka chce ten podpis a tak, nikdy tam není úplně jasný jako proč, že jo, protože to z toho vyčíst nejde. Můj kamarád měl takovou přednášku Don't sign the gibberish a to je vlastně jako přesně o tomhletom, že prostě to normální rozhraní, který vidíte teď v těch aplikacích, tak i když se k němu dostanete, když jste fakt jako hodně vytrvalý jako uživatel, tak vás otráví, protože vůbec nevíte, jakoby, co po vás chce a kolik vás to ve finále bude stát a tak. Takže ty peněženky obecně mají prostě hrozný UX problémy, který v té komunitě málo kdo vnímá. A proto jsem vám o tom chtěl říct, abyste viděli i ten pohled jakoby z té druhé strany. Takže takhle končí většina lidí, kteří nejsou v té komunitě a kteří se přesvědčíte, že si mají nainstalovat peněženku, tak jako řeknou ne, prostě to ne. A teďko ta kryptokomunita, ta říká, jako ta reakce, kterou jsem jako typicky vždycky slyšel od svých kamarádů, jako lidi jsou divní, že jo, teď je to normální plugin, jako co je na tom složitýho, si nainstaluješ plugin, že jo, máš plugin a je to pohoda. Když jim říkáš, jako, že když podepisují nějakou transakci a vlastně jako nevědí, jestli v té transakci je něco nebezpečného nebo ne, tak už jsem slyšel taky, jako, no, tak jako se podíváš, že jo, jako ten zdroják toho smart kontraktu je někde vidět, že jo, tak se na něj podívám a zjistím, jestli je to dobrý nebo špatný, to je úplně jednoduchý, že jo, zkuste to říct mojí mámě, že jo. Tak a další úplně největší novinka, kterou jsem teďko slyšel, a to asi ještě zmenším svoji popularitu v komunitě, je, že vlastně jako Ledger, který přišel konečně s tím, že pro normální lidi udělá to, že jim to bude schopný zazálohovat někam, odkud to neztratějí, aniž by to museli psát na ty ocelové destičky, tak teď je jako označený za to super největší zlo, který nám ukradlo privátní klíče. Jo. Takže tohle je prostě ten pohled z té komunity, který je prostě úplně, úplně jiný, než na to, než když se bavíte s těma ostatníma lidma. Teďko ten výsledek je takový trochu smutný, obzvlášť jakoby mimo tu komunitu, kterou tak jako dohromady děláme. A to je, co už jsem hodně slyšel, jakoby když jsem se bavil s nějakýma lidma o penězích pro projekty, tak je, že krypto je prostě nezajímavý, jako, že sorry, prostě teďko frčí AI a pokud neděláte něco s AI, tak prostě nedostanete ani dolar. Že? A je to takový jako divení
A myslím si, že to divení není úplně jako fair, že to je celkem jako pochopitelný, protože to AI se taky jako nějakou dobu vyvíjí, to tak jako nepřišlo teďko z ničeho nic. Nicméně minimálně tomu ChatGPT se podařilo, nebo i tomu Midjourney a tak, tak se podařila jedna věc, která se nám jako za celou dobu nepovedla. A to je, že vyrobili něco, co jako normální lidi jsou ochotní používat a přináší to nějakou jako pochopitelnou hodnotu, jo? Že prostě oni to otevřou, svojí lámanou angličtinou tam něco napíšou a oni jim napíšou revise a ono to zpátky odepíše něco, co jako je hezky formulovaný, má to jako pěknou stylistiku, nebo prostě neumějí sice jako nic nakreslit, ale napíšou do Midjourney něco a Midjourney prostě jim vyplivne něco zpátky, co můžou použít na své sociální sítě. A tohle to je jakoby něco, co je pochopitelná hodnota a je úplně jednoduchý to použít. Prostě ty lidi, i když ty rozhraní nejsou nějak jako geniální, tak jsou schopní prostě se tam dostat a ten nástroj na něco použít. A tohle to třeba je schopný udělat jako drtivá většina naší populace. Protože teď třeba to ChatGPT mluví i česky, že jo? Takže prostě tam vůbec není žádná bariéra. Zatímco bariéra, kterou stavíme my, jako Web3 programátoři, tak je prostě extrémní. A s tím je potřeba něco dělat. A co s tím dělat? Kolik lidí tady je programátorů? Kolik z vás jako někdy něco napsalo, aspoň v JavaScriptu? OK. Tak já půjdu tak někde mezi tou hloubkou. Je ta naděje jakoby proto umírá poslední. Já jsem to říkal u toho AI, že vlastně AI je s náma taky docela dlouho a taky to dlouho nikoho nezajímalo a byla to taková jako obskurní věc, o který si povídali lidi v serverovnách a tak, takže ta šance, že jakoby že dostáváme nějaký jako masový adopce, tak tady je. Je tady docela jako takový tři zajímavé cesty, jak se z toho dostat ven, tady z toho jako gapu, z té mezery mezi normálníma lidma a naší komunitou. Jedna z docela jakoby nejslibnějších věcí je account abstraction, která vlastně má tady jako komplexní věc, ty z vás, který vědí, o čem mluví, tak jako o čem to je, tak jakoby teď asi skřípou zubama, ale zase jako nejjednodušší způsob, jak použít account abstraction je, že to je vlastně jako smart contract, do kterého vy se dostanete pomocí nějakého social loginu a ten social login vlastně jako vám zpřístupní to, že nemusíte použít tu peněženku, můžete mít prostě nějaký normální uživatelský rozhraní a ta peněženka je prostě někde jinde na nějakým jako u nějakého poskytovatele, který se o tohle to stará. Docela dobrý příklad je Binance, Byconomy, který potom ukážu. A je to docela jako dobrá varianta, jak dostat normální lidi, kteří peněženku nemají do vašeho projektu. A potom jsou jako lepší hardware wallets, který se začínají objevovat taky. Ten tlak teď je docela velký a je ze dvou stran. Vlastně jeden směřuje tou nikou jakoby toho, že vlastně ani ty současné řešení nejsou dostatečně bezpečný, takže existuje spousta jakoby nástrojů, který se snaží tohleto řešit. A pak je druhý trend, který představuje třeba ten Ledger, který se snaží jakoby naopak jakoby zličtit ten přístup těch uživatelů k tomu blockchainu. Takže to je určitě taky dobrá cesta a třeba jako jednou v budoucnu se může stát to, že budeme mít opravdu jako tooly, které budou použitelné běžnýma lidma a ten Ledger jakoby zjevně směřuje tímhletím směrem, protože oni i jakoby najali nějaký jako designery, který ukradli Apple a tak a teďko se snaží to nějakým způsobem posunout do toho, aby ta peněženka samotná byla použitelná i jinýma lidma, než jsme my. A ještě je tam jako třetí věc, která je hodně opomíjená a která bohužel není moc populární v naší komunitě, ale existují jak vlastně jakoby standardní webové technologie, jako je UCAN a WebAuthn se to jmenuje, takový zvláštní jméno. A vlastně oni dělají úplně to samý, akorát k tomu nepotřebují tu peněženku, protože dneska v tom browseru jste schopný pomocí třeba toho UCANu jste schopni celkem relativně
bezpečně uložit tu identitu toho uživatele, ty klíče, který potřebujete pro ten processing, aniž byste vlastně jako měli ten plugin. Takže to je, a já vám potom ukážu za chvilku, jak to funguje. Tak, Yuken je založený na JWT, což je standard, který už používáte všichni, akorát o tom třeba nevíte, to je vlastně jako hodně často server-to-server komunikace, kterou máte. A je to postavený, nebo respektive tady na tom standardu je postavený ODD framework od Fission. A to je vlastně věc, kterou pokud děláte něco v JavaScriptu, tak si můžete normálně jako NPM nainstalovat a začít používat. Je to hrozně jednoduchý na použití. Je tam varianta použití jakoby peněženky, jako autorizace, ale je tam ta standard web jakoby varianta, která vám umožní jenom napsat jméno a to jméno vlastně jakoby v rámci decentralizované identity existuje vůči tomu zbytku. Takže a já vám potom ukážu nějakou praktickou aplikaci, která to používá. Potom je tam ten webout, což je vlastně nějaký jako standard, který dneska podporují úplně všechny browsery, takže vy třeba jste schopni udělat dneska webovou aplikaci, která se autentikuje tím, že tam dáte takový ten palec na tom telefonu nebo skenem obličeje, pokud máte iPhone a tak. A to jsou všechno jakoby technologie, které ty lidi znají a umějí použít. Akorát prostě zatím bohužel neexistuje žádný projekt, který by tady to mapoval na nějakou třeba account abstraction záležitost a tak. Tamhle je nějaký dotaz. Ještě. Tak takhle že internet computer, definitivně. Ten web out, jo. Jo, omlouvám se. Tak vlastně Definity nebyly internet computer, tak vlastně tohle používá pro jakoby generování adres a podepisování transakcí. Přesně ten web out standard. Aha, tak to je velká paráda. Tak ale je to jediné zatím. No. Gratulace tady tomu projektu a bylo bys úplně super, kdyby těch projektů bylo víc, protože tohle je přesně to, co ty lidi jako jsou schopní používat a umějí to používat. Jo. To je jako na tom důležitý. Není to samozřejmě jako jednoduchý z hlediska těch projektů, ale je to dobrý pro ty lidi. A, tak teď je showtime. Teď vám ukážu jednak svůj projekt, který používá právě ten ODD framework, jestli se mě ho podaří teda přesunout na tu správnou obrazovku. A ukážu vám, jak je to jednoduchý vlastně. Protože já tady nevidím ten kurzor. Já tady dám register, tady řeknu, že jsem třeba Adam Sobotka. Ono to zinicializuje jakoby remote, ono to funguje s IPFS, takže ono to zinicializuje ten remote file systém a v tu samou chvíli to vlastně generuje ty privátní a public klíče na mém počítači. Z nich vyrábí nějakou autentikační šifru, kterou posílá zpátky na to IPFS a v tenhle ten moment je to hotový. Takže tady na tom počítači, který teď mám, tak já mám vlastně jako novej DID účet, nebo DID kompatibilní účet, který je ověřitelný v podstatě v jakýkoliv jiný aplikaci. A tady ten princip fungování je to, co jakoby do budoucna doufám přinese ty uživatele, který jsou, jako, nechci říct normální, protože by to znamenalo, že my jsme tady všichni nenormální, ale takový ty běžný uživatele, který na těch aplikacích máte, protože jako napsat, jak se jmenuje, umí úplně každej, a to, myslím si, že tohle to by jako mohli zvládnout. Tak to byl takový lehkej šil mýho vlastního projektu. Mimochodem to je decentralizovaný CMS, takový jednoduchý, ve kterém si můžete všechno, co píšete, poslat na IPFS, takže je to i relativně, jako, jde to i špatně cenzurovat. A pak je tady druhá věc, kterou vám chci ukázat, až zase najdu kurzor. A to je jak to má řešený vlastně jako bývalý Tor Wallet, ale teď to koupila, já teď nevím, komu patří Web3 Out, ale je to nějaká větší firma a ty mají, ono to není vidět. Ale tady vy si vlastně jako v rámci webu vytvoříte privátní klíč
a funguje to v podstatě stejně. Vlastně oni vám vytvoří privátní klíč, umožní ho splitnout na nějaký 3 destinace a potom jakoby vy se k těm destinacím dostanete přes nějakou jako social media autentikaci. Takže tímhletím způsobem vy vlastně jako vytvoříte si wallet, ke který se dostanete nějakým jako Magic Linkem nebo Google loginem nebo tak. A tady tu věc vlastně vy jako programátoři můžete potom použít v nějaký aplikaci pro to, aby vlastně ty lidi, kteří nemají žádnou wallet, tak aby jste ji jako vyrobili pro ně. A oni potom budou mít wallet u vás a budete schopný pomocí nějakého jako buď API nebo nějakého iframeu, který oni nabízejí, tak budete schopný tam mít nějakou jako administraci toho jejich walletu v tom vašem systému. Takže vy ty lidi onboardujete takhle a stojí to prostě pár dolarů a je to mnohem lepší, než když budete lidi nutit instalovat MetaMask. To je vše. A teď je ten čas, kdy po mně můžete házet ty předměty a ptát se na otázky. Já jsem teda úplně nepochopil jednu věc v tomhle. Když se můžu se teda dostat ke své peněžence skrz třeba facebookovej účet. Jo? No. Jako, když jo, by to je, takhle to mělo fungovat. Jo. No ale v tom případě, když někdo hackne ten můj facebookový účet, tak se dostane k mojí peněžence, že jo? Ano, ano. A to ale nechci, že jo? Jo, to je právě ono, no. Že jako, je to celý tak, ta bezpečnost je jakoby relativně slabší, ale jako je to prostě nějaký balanc mezi tím, co vlastně jako chceš s tím, jako takhle. Jsou samozřejmě projekty, u kterých si dovedu představit, že to nechceš, pak jsou projekty, u kterých si dovedu představit, že to je jako na diskuzi, a pak jsou zase jako takový ty jako opravdu mass ty projekty, které jsou opravdu jako pro nějakou většinovou veřejnost, kde si myslím, že to dává smysl i s tímhletím rizikem, že to je prostě jako, je to nějaký balanc a to, co málo jakoby vidíme v té komunitě, je právě jako pokus vyrábět věci, které jsou užitečné pro obyčejný lidi s tím Facebookem. No. Dobrý, díky. Já jsem se chtěl zeptat ohledně toho projektu, který ty jsi dělal, jestli ukládáš ty klíče normálně v plaintextu někde, nebo jestli nějakým způsobem dokážeš šifrovat tím loginem ty klíče samotný. Jo, ne, tak ten framework je docela dobře promyšlený. Funguje to tak, že ono to vytváří ty klíče do šifrované oblasti IndexedDB, což je vlastně jako součást browseru teďko, poslední dva roky to mají v podstatě všechny browsery, takže vlastně jakoby k tomu privátnímu klíči se žádný externí zdroj nedostane. Dostane se na to každý, kdo je na tom počítači, ale není to tam v plaintextu, je to prostě uložený zašifrovaně. Jo, díky. Ještě někdo další? Tak jo. Jo, teď ještě. Takže jenom, jestli to správně pochopil, ten jako private key je potom uložený u mě na mým zařízení a když po to zařízení přijdu, tak to stejně nejde obnovit. No ne, část jedna je správně, část dva ne. Já to tady doklikám teda. Tady je vlastně jako obrazovka, kterou si vyfotíš telefonem a ten telefon přebere ten privátní klíč a respektive to je složitější, ale já to zjednoduším. On jakoby přebere ten privátní klíč a ty ho máš potom jako zálohu, takže jednak jakoby to můžeš používat i z telefonu, ale jednak vlastně jako dokud máš aspoň jedno zařízení, který ti někdo jako nezapálil nebo nestratil, tak seš v pohodě.
Děkuji. Já bych se zeptal ještě na nějakou praktičnost posílání těch prostředků. To znamená, takhle můžu založit voletku někomu zvenčí jednoduše, ale on stejně si to bude muset nějakým způsobem nabít a pak to použít. A takhle, když můj chudáme žil jako 5000, každý vždycky jednoduše, aby se tam dostal, nebo takhle. Tak... Jo, no to je hrozně o tom use caseu, jak jsem říkal, ale kdyby si chtěl třeba tady to dělat, tak je úplně nejlepší právě to Byconomy, který má account abstraction s tím Google loginem třeba. Já teď vlastně jako nevím, jestli mají Facebook, protože to asi všichni vědí, že vlastně nikdo nechce, ale jako jsou tam prostě nějaký social media loginy, tam Twitter, prostě GitHub a tak. A ty vlastně to u nich založíš a ten uživatel má takový jako dashboard, ve kterém on si může udělat onboarding. Takže on si pošle prostě na nějaký jako bankovní účet vlastně, tak si pošle peníze, nebo to může udělat přes kartu. A ty toho uživatele jakoby onboarduješ do toho Byconomy, jejich jakoby do té valetky a on najednou jakoby v rámci toho tvýho, v rámci té tvý aplikace, tak vlastně má svůj wallet. Jo, takže to je relativně jakoby jednoduchý, oni to mají slepený jakoby z x nějakých technologií, ale je tam prostě jednoduchý on-ramp a ať už jakoby přes kreditku nebo přes bankovní transfer, a ten on-ramp potom pokračuje přes nějaké jako rozhraní, který buď můžeš ovládat přes API, nebo je tam nějaká jako jednoduchá věc, kterou můžeš začlenit do těch stránek. Takže no, to je asi jakoby to, co bych já použil pro tady ten use case. Konec? Tak jo, tak díky moc a hodně štěstí.